Tak jenom jestli nejsem debil, ale si nahrávám. Jo, svítí to červeně. S Tomášem, abych měl něco na editování, protože jsem nemocnej, takže tady budu kašlat v průběhu vysílání a prostě jsem kokot. Tak. Ale to nějaký dojeboný. Já jsem to nahrával 15 u Epsteina a když jsem kašel, tak to nějak kdybych to honil. Ne, už ne. Ty slyšíš ozvěnu? Svoji ozvěnu, nebo? Mole. Jo? Lidi, dodržujte pitný režim, je to velmi dobré. Ano. Kámo, ty se tady jak mám flašku. Yes, konečně není dojebaný generátor, vykuř mi ptáka. Vykuř mi. Běž rychle na... Rychle. Dělej, běž rychle na střed. To nevadí, že to nebude publikovatelné. Já tak dám na YouTube. Já to když tak taky dám na YouTube. Fakt žlutý dolar, kámo. Kámo, já absolutně nevidím svůj kurzor, ale dobře. Dřevo. A YouTube, fuck you. Já prostě nevidím ten mrdaný kurzor. Au. Pozor, Luis, pozor. Žlutý nás pušujou a nemáme podstel. Absolutně obráněnou, vole. Tak tohle bude největší speedrun, vole, in my já fucking... mám 3 hápka, vole. Protože já jsem... A já mám dřevěný meč, ty vole, a na mě tady jde Pedro s nějakým druhým šulinem. No a tak, a co chceš dělat? Co chceš dělat? Pecka, vole. Spell penetrate, ok. Then play again, protože tady nějaký šulení kokoti na nás prostě atak. Na full damage. Tohle bude muset být cenzurovaný každou vteřinu, vole, jenom. Porzevka. Oh, I hate black people. Hej. Tohle tam bude, jestli tam nebude, tak to je scam. Yeah, boy! Nebo Astro nebude, ale asi to tam, doufám, že to tam bude, ale nebude. Já actually chci začít postovat na YouTube. Jak hodnotíš můj skin? To taky nevím, jestli budu moc dát na YouTube, vole. Kolik mu z 10 dáváš mýmu skinu? Kámo! Tak jo. Kolik mu z 10? Ano. Kámo. Hej, podívej se tady odsaď dole, kámo. Hej, to jsou 2 nejvíc useful ostrovy. A mám ozvěnu od tebe. Ale to jak tě máš ode mě ozvěnu, si až jako já tu nemám jako úplně extrémní akustiku, vole, pokoj velký, no, což je dobře, ale kámo, že možná i moje babička má na chalupě, vole, lepší akustiku. Zbyl ty, já jsem se asi posral, hele. Co? Chill out. Kámo, ale tak jako ty vole, ty dostaneš vždycky jaký ze mě infarktu, když jsem random stadím tvojí base, na naší base, se tam prostě přijdu podívat. Kolik máš diamantů? 0. No, absolutely gay. Jako, co jsi tady celou tu dobu dělal? Já už jsem nám tady obránil postel. Já se stavím na střed, kámo. Kámo, co se stalo? What the fuck? Stalo se něco velmi dobrého a to, že si chcípl. Teda, fanboy. Fanboy je kanál, ten kanál se jmenuje jakoby 88 něco, vole, nevím, prostě, kámo, ale je to fanboy. Nepište mu tam hate, prosím. Protože je to velmi fanboyovský člověk. Nic mu tam nepište, jenom to, že je fanboy. Kámo, a zítra mu tam bude, kámo, úplně. Zabij se, vole. Tohle půjde všude na TikTok, na Instagram, to, že mu tam máte psát. To bude všude normálně. Zítra už se nikdy v klidu nevyspí, vole. Prolítne kámen oknem a na tom jenom. Hejt pod oknem, vole, tam všude. Prolítne kámen oknem a na tom jenom napsaný. Jsi fanboy. Vole, fanboy bude napsaný s někým i asi s tvrdým. Kanál budete mít připnutý v popisku, napište mu do každého komentáře, že je fanboy, že ho má malýho a že
Jak já se teďka koukám na ten můj screen, tak to, já se připadám jak taková ta kočka. Když jeho owner zapnul tu flashlight a úplně dostal flashbang. Jo, ano. Jo, myslím, že jsme modrý, kámo, tady je prostě týpek, on si tady chilluje. A... Mr. Poop mě zabil. Kdože? Mr. Poopy, vole, se jmenuje. Credits Okay. tu Mr. Poopy, Ať si na sere. Jsi dobrý. Jsi dobrý, anebo Co jsi měl jenom vaříš, štěstí. kámo? Co tady vaříš? Já tady dělám růžovou obranu. Já bych Což, ti mohl ukázat něco růžového, ale to nechceš. takový e-shop. Ten dáme taky do popisku, kredity, všem dáme kredity. What the f... Kamo, tady přes tu obranu se nikdo nedostane, ale kdyby měl velký péro, to bych to klidně zničil pro něj. Kdybys měl. Hej, Dělej tady upgradey si generátory, strašně dobře upgradey dostává. Hej, generátory. Nechceš ještě tady udělat třeba tohle, aby se tady líp dostávalo? Jo, Počkej, to je jo, celkem jo, to. jo, jo, jo. To je celkem pík. Kde jsou média? Máme Já tak doufám, že moje audio funguje, jinak jsme to tady hráli jak dementi úplně zbytečně. Protože ty máš, vole, ode mě ozvěnu, protože moje akustika, a o tom už jsme se tady bavili, to asi není potřeba rozebírat dál, ale skvělá akustika, vole, je akustická. Autistická, myslím. At least. Autistická, ale jako... No, tak akustická a autistická je něco jiného. Ale ta ozvěna už je, kámo, horší a horší. Já nevím, já to jako můžu, vole, za sebe maximálně jednu nějakou deku, ale nevím, k čemu to pomůže, protože nemám kam tu deku do píči dát. Tak já jsem dat. Já mám ping 120, přátelé. Dobře, co to tam opleskal? Tebe. 120, tak to máš dobrý, tak to máš hodně dobrý. Ty jsi mi nechal... A asi nikdo nejde, viděli naši růžovou obranu a Týpek jako... mě nenechal ani molekulu bez vzduchu, týpek. Ano. To je Tak. ano. To je varovnej Saigon, že by k nám nikdo fakt neměl chodit. Čekej. Jestli tak dostane tohle do huby a už ho umlčíme. No. Už upgradeoval generátory. Ne. Počkej, musím rozbít bohužel naše velký péro. Tak. Já se bojím už, vole, co to bude. Jo. Aby si tady nikdo neudělal fotečky a pak našel fotit trošku jiný fotečky, jako, ale tak jako to je už taky lifestyle, že jo, to my nebudeme hodnotit. Hej, ale nechceš být třeba fanboy? Jakoby, Nemáš to nemám to v plánu. v plánu, jakoby. Se podívá do kalendáře. Tak co mám dnes v plánu? Dobrý, zítra si na sebe vezmu fursuit a pojedu do Brna. Na výstavu, ale furíků. Výstava furíků. Takže jsou takový ty psí soutěže, vole, výstavy, jak tam vždycky ty psy, vole, bojujou o to, kdo je lepší, vole. A kdo zvládne to líp, Vím, tak kdo by to jako... vyhrál, vím, kdo by to vyhrál. Takový kratší, než jsem původně chtěl, ale... Kupu si 300 zlatých jablek. Máš pavučiny nebo něco bílého. Počkej, zaběhni pro bílou vlnu. Nemám. Se neprodává, to už je... Jo, počkej, já už musím jít dolů. Čekej. Počkej, takže to je pro na mě jenom? Čekej, ne, já tady hnedka budu, jo. Ok.